Společnost Tiflo Service slaví v letošním roce 25. výročí své existence. Pojeli jsme to jako soutěž v prostorové orientaci pro naše klienty, které vlastně učíme, aby se dokázali samostatně pohybovat. A při té příležitosti jsme vytvořili ještě jakoby přednáškový seriál lidí, kteří se zabývají architektonickými bariérami, po případě vývojem nových pomůcek v oblasti pro prostorovou orientaci. Nevídomí poměřili své síly v chůzi s bílou holí na trase z terminálu hromadné dopravy do knihovny města Hradec Králové. Zvládnout trasu nebylo vůbec jednoduché. Asi kdo ty trasy jako vůbec nezná, tak myslím, že jako to vedení třeba tou Voňkou ulicí není zcela ideální podle našich představ, ale dá se to. Ztráta nebo vážné oslabení zraku způsobí v životě člověka mnoho změn. Zájemci z řad veřejnosti si také mohli vyzkoušet chůzi z holí anebo pokročilou navigaci pro danou skupinu lidí.